Honzo, včerejší vysoká výhra, vyhráli jste vlastně 5-2 s Vrchlabím, důležitý zápas, dneska vás čekalo další utkání. Mělo to nějaký vliv, to včerejší utkání, na to dnešní? Přece jenom výsledek byl vyšší, nebyl tak těsné to skóre? Tak včera ten zápas jsme nakonec stejně rozhodovali až ve třetí třetině, jinak byl vyrovnaný, dokonce v první třetině jsme prohrávali. Takže vliv to nemělo, ať by samozřejmě jsme za to byli rádi. Soupeř dneska podal parádní výkon a bylo to do poslední chvíle vlastně napjatý utkání a jsme strašně rádi, že jsme to zvládli my. Vrchlabí vlastně včera otevřelo utkání, vedlo 2-0 po přesilových hrách. Dneska jsme na gól čekali až do druhé třetiny. Bylo to i tak, že třeba oba týmy, vy i oni jste taktizovali v té první třetině, že jste ani jeden nechtěli udělat ten krok? Jo, tak je to možný, oba týmy se soustředili na obranu, protože samozřejmě ten první gol, to vypadalo, že může být dneska rozhodující, důležitý, takže oba týmy nechtěli nic podsadit vzadu, takže přišlo mi ani tolik šancí, že nebylo možná jako včera, těžko říct pak už, no. Vy jste právě vsítili ten první důležitý gol, ale vedení dlouho nevydrželo, následně jste inkasovali, popíšeš tady tu situaci? No, tak my si tohle říkáme, párkrát už se nám to stalo, že dáme gól a hnedka další střídání dostaneme. Samozřejmě kluci udělali maximum pro to, aby nedostali, nějak se to tam seběhlo, vím, že tam byla střela od modré čáry, tečovaná, nějak to tam spadlo, bohužel stalo se, my se musíme s tím naučit poprat, stát se to může a ten zápas zvládnout, co se naštěstí dneska povedlo. Utkání bylo velice vyrovnané, kdy podle tebe přišlo k tomu zlomovému bodu? No tak zlomový bod byl náš druhý gol, no, zase hrálo se opatrně, šance byly na obou stranách a zlomový byl náš vlastně druhý gol, klíčové byly taky ubráněné jejich přesilovky. Když se ale ještě podíváme na ten druhý gol, tak po něm vlastně Vrchlabí to vůbec nevzdalo, naopak podávalo velice bojovný výkon a pak vlastně přišel tvůj gol do prázdné branky, tak nebyl to takový jako ulevující bod? Tak jim nic jiného nezbylo, no, tak oni věděli, že prohrávají. Vlastně někde už více jak 2 minuty dokonce odvolali brankáře, takže bylo to drama. A samozřejmě ten gol do té prázdny vždycky je ten pojišťující, ale klíčový bylo to ubránit, co se nám povedlo. A nakonec ten třetí gol přišel úplně na závěr. Říkám, hrozně rádi jsme, že se to podařilo uhrát, protože bylo to dneska opravdu náročné. Co rozhodlo? Byla to bojovnost dneska oproti Vrchlabí? Já si myslím, že bojovnost byla na obou stranách stejná, takže rozhodli opravdu takové detaily. Oni přesilovku nezvládli, my jsme ji zvládli asi to dneska. Každopádně vy vedete teďka sérii 3-1 a s tímto výsledkem vyrážíte v pátek do Vrchlabí. Máte matchball. Jaký bude zápas v pátek ve Vrchlabí podle tebe? No, tak to netuším, ale my samozřejmě tam jedeme tu sérii ukončit. Říká se, že poslední krok bývá nejtěžší, tak si toho snad všichni budeme vědomi a budeme chtít prostě tu sérii ukončit, ale jsme si vědomi toho, že to bude hodně náročný, že oni se nevzdají, protože to může být jejich poslední zápas sezóně.